Tak já moc krát děkuji paní Povýšilové z nakladatelství Akademia, děkuji provozovatelům kavárny a děkuji vám všem, že jste přišli v relativně hojném počtu. Znamená to, že Indonésie pořád táhne a v souvislosti s islámem, který je dneska velmi explozivním tématem, tak asi dvojnásob. Já jsem nazval tuto přednášku Islám v Indonésii mezi akulturací a intolerancí z toho důvodu, že to vlastně shrnuje nějakých 500, možná 700 let procesu příchodu a adaptace islámu na to nové prostředí, protože každá nová víra, když přijde do nějakého prostředí, tak je nutné pracovat s kompromisy, je nutné ji přizpůsobit tak, aby vlastně byla kompatibilní s tím původním hodnotovým rámcem. A přesně o to šlo také v Indonésii, a proto tady je několik ilustračních obrázků, které nahoře vlastně ukazují ty radikály a naopak dole třeba ten průnik javánské kultury, zvláště vlevo dole, tam je vlastně postava z Vajangu ze Stínového divadla a jak známo v islámu není možné znázorňovat vlastně lidské postavy nebo vůbec cokoliv živého, takže je to znázorněno v podobě kaligrafie, takže krásný průnik. Naopak vpravo je pak něco jako, řekněme, pouť na hroby ziára, která je v sunnickém islámu zapovězená, ale v tom tradičním nebo třeba šíjickém nebo vůbec v tom lidovém venkovském islámu v různých zemích od Maroka až po jižní Filipíny je poměrně běžná. Takže pojďme na to, přátelé. Proč se zabývat islámem v jihovýchodní Asii a především v Indonésii? Tak jednak, protože jihovýchodní Asie a Indonésie jsou velmi jaksi důležitý region a velmi strategicky položená a významná země, a jednak protože islám je v současnosti možná, jestli ne nejpočetnějším, tak určitě nejdynamičtějším náboženstvím světa a druhým nejpočetnějším. A náš region, region jihovýchodní Asie, je druhý nejlidnatější, co se týče islámu. Hned po jižní Asii, kde je asi 600 milionů muslimů, a v té jihovýchodní zhruba necelých 300. Takže dohromady, když sečteme tyto dva subregiony Asie, že je tady 900 milionů muslimů, což je mnohem více než ve zbytku toho arabského nebo arabo-turecko-íránského světa, který je tradičně vlastně spojován s islámem, ale většina muslimů žije mimo něj. Takže to je jenom, abychom rozbili tady nějaké stereotypy. Takže vedle Indonésie, která je největším většinově muslimským státem světa, s nějakými 235 miliony obyvatel z těch 270, tady je pak většina muslimů v Malajzii, nějakých 20 milionů z 32 milionů obyvatel, naprostá většina obyvatel Bruneje jsou muslimové, velké menšiny jsou na jižních Filipínách, minimálně 5-6 milionů, možná i více, v jižním Thajsku a také v Singapuru či Barmě. Tak, když se podíváme na tuto mapu, tak vidíme, že Indonésie, byť leží na periferii islámského světa, tak je ale opravdu tím nejlidnatějším muslimským státem. A těmi dalšími, jak už jsem zmiňoval, jsou ty státy jižní Asie, Pákistán, Bangladeš a samotná Indie, která má obrovskou muslimskou minoritu. Zde vidíme ilustrační obrázek z mešity Istiqlal, je to největší mešita v Indonésii a současně v jihovýchodní Asii a šestá největší na světě. Údajně se do ní vejde až 100 000 obyvatel, včetně těch venkovních prostor. Tady do té samotné hlavní budovy se vejde 10 000 muslimů, kteří tady oslavují konec Ramadánu, Hari Idul Fitri, neboli Eid Fitr. Geografické rozšíření náboženství zelenou barvou islám, zase rozbití toho stereotypu, že jihovýchodní Asie to je země pagod a buddhismu. Ano, jistě, v té pevninské, ale ta jihovýchodní, ta ostrovní a poloostrovní je dominantně muslimská. Proto asi možná i ta zelená barva. Já jsem si tady na úvod položil takovou otázku, co je to indonéský islám. Možná, že je to otázka úplně nepatřičná, asi jako kdybychom se ptali, co je český národní rys, jestli je to, nevím co, nějaká závist nebo malost, nebo co já vím, tak jaký je indonéský islám. Tak tradičně se o něm hovoří jako o umírněném, nebo tolerantním, nebo že má tu usměvavou tvář, the smiling face of Indonesian Islam. A pak se najednou lidi diví. What has become of the smiling face of Indonesian Islam? Co se stalo s tou usměvovou tváří? Nicméně literatura tradiční
především do 90. let a počátku té první dekády, vlastně první dekády 21. století, stále hovoří o indonéském islámu jako o tom pluralitním, inkluzivním, že je málo ortodoxní nebo mnohem méně ortodoxní než jeho arabský vzor. Když třeba nějaký Iráčan navštívil Jakartu, tak si říkal, no to je ten jejich islám. To opravdu není moc islám a kdyby přijel dneska, tak by se asi velmi divil. A o tom chci právě vlastně v té dnešní přednášce hovořit. Protože ta realita dnešního dne a každodenní situace je ve velkém, o poměrně značném rozporu s tím mediálním dlouhodobým obrazem. Nicméně ještě třeba v roce 2009, kdy už ta situace byla dost jiná, například Hillary Clinton, tehdejší ministryně zahraničních věcí Spojených států, při své spanilé jízdě po asijských zemích navštívila 4 a jedna z nich byla Indonésie, takže to byla určitě také podsta vlastně tomu, jak strategicky významnou Indonésii Amerika vnímala. Tak ona tehdy, aby vlastně si získala srdce svých hostitelů, tak pronesla, že Indonésie je země, kde jdou v ruku v ruce islám, demokracie, modernita a ženská práva. Tak ta ženská práva možná na tom opravdu byla nejlépe. Paradoxně. Islám také, ale demokracie a modernita na tom byly rozhodně hůře. A nejhůře to bylo asi v období 2007 až 2017. Proč? Protože vlastně najednou především v médiích typu Al Jazeera, ale i v dalších západních do českých médiích to tolik neproniklo, vlastně stále více prostupuje taková novější a méně pozitivní image Indonésie, jakožto země, kde vlastně vedle tsunami a spousty problémů, je to na jednu stranu turistický ráj, že? Bali, palmy, potápění a všechny tyhle hezké věci, a na druhou stranu země průšvihů, země problémů, země, která prostě je přelidněná, ale země, která také čelí radikálům, teroristickým útokům. A vlastně ty útoky nejsou pouze proti nemuslimům, ale třeba například i ta řevnivost je poměrně velká v rámci té umy. A ona je vlastně jednosměrná především ze strany těch ortodoxně sunnických muslimů vůči třeba nesunitům, vůči šiitům nebo Ahmadiyya. Velmi zajímavá je ta trajektorie, jak jsem o tom hovořil už v začátku, jak se tady islám usazoval a adaptoval. Protože ze začátku oproti třeba severní Africe, kde byl islám šířen ohněm a mečem, všichni znají příběhy dobytí Egypta, dalších zemí severní Afriky nebo Pyrenejského poloostrova, tak tady se šíří pokojnou cestou prostřednictvím obchodů v těch přístavních městech, v těch harbor principalities, které předtím stejně vlastně přijali prostřednictvím obchodu indické bráhmany, aristokraty a obchodníky. A vznikala tady první vlastně ohniska indianizované kultury a o nějakých 8-9 století později, od 13. až do 16. století, první ohniska té islamizované kultury, kdy ten islám se musí adaptovat. Ale on už tady byl předtím. V tom 9. 10. století sem určitě zaplouvali arabští kupci, ale jejich náboženství nikoho neoslovilo. A my se můžeme tázat, proč. Odpověď je poměrně jednoduchá, protože ten suchý ortodoxní sunnický islám, vlastně to náboženství pouště, vůbec nekonvenovalo těm mysticky orientovaným hindu-buddhistickým obyvatelům indonéského nebo indomalajského souostroví. Až teprve o 3-4 století později, kdy sem začíná proudit sufijský islám z Gujarátu, perzianizované oblasti Indie, od Peršanů samotných, vlastně islám ovoněný mystikou, do určité míry ovoněný a také zředěný Indií, která už vlastně byla nějakým způsobem také implantována v těch javánských nebo sumaterských přístavech. Takže vlastně nepřichází něco až tak nového, protože vlastně kromě té mystiky, která jim byla blízká, pak také i koncept vlastně uctívání monarchy. Monarchy jakožto božského nebo božího stínu na zemi. Předtím tady měli koncept Devaraji, hinduistický božského krále, ale vlastně sunnický islám neuznává krále jako nějakou nejvyšší autoritu, ale ten sufijský ano, takže to jim bylo velmi sympatické. Takže islám sem přišel mírovou cestou, také vlastně konvenoval nebo asi zaujal tou prestiží, tím bohatstvím, které přinášeli ti perští a arabští obchodníci, ale později, a to se nemylme, také byl v rámci souostroví šířen ohněm a mečem, ale už samotnými v uvozovkách Indonézany. V tom smyslu, že třeba sultanát Demak pak dobýval okolní hinduizovaná území, kde vlastně šířil islám a vlastně nutil lidi přestoupit, ať už chtěli nebo nechtěli.
Nicméně ten sufismus tady byl pořád důležitý, protože ten umožnil nebo zajistil tu inkluzivní povahu toho budoucího indonéského islámu. Současně však ale, jak ti sultáni přijímali toto náboženství, tak nějakým způsobem třeba nutili svůj dvůr přejít na islám, tudíž islám se stává svého druhu státním náboženstvím. A ta spíše sufijská, mystická syntéza dominuje do 19. století, ale pak se to začíná měnit. Nicméně na ukázku, nebo pro ilustraci, vlastně když byly stavěny první mešity, tak oni nevypadaly hned jak ty saudsko-arabské. Oni vypadaly jako místní stavby. V podstatě místní stavby byly nějakým způsobem adaptovány na ty mešity. Takže tady máme vlevo mešitu v Kudusu, vlastně, což je město na severu střední Jávy, jedno z těch prvních měst v tom Pasisiru, v tom pobřežním pásu Jávy, která jako první byla islamizována. Vpravo pak máme tradiční stupňovitou stavbu ze západní Sumatry. No a tady jsme o 400 až 500 let později a tak to vypadá současná islámská architektura, která si nezadá s architekturou, řekněme, středního východu, a podobný styl se také hodně aplikuje v Malajsii. Je to něco jako maursko-mughalský styl, vlastně není to vůbec indonéský styl. Tohle byste asi také netypovali, že na Borneu. Borneo si spojujeme s dajaky, s lovci lebek, foukačky, tetovaní, bojovníci, a tady máme na pobřeží takovéto mešity. Já jsem zmiňoval, že ta mystická syntéza tady přetrvala do nějakého 19. století, ale na konci 19. století se něco začíná měnit. Začíná se měnit to, že vlastně spousta indonéských studentů islámu odchází studovat do Káhiry, do Bagdádu, do Saudské Arábie, a když přijedou do té své domoviny, tak vlastně samozřejmě už velmi dobře ví, že ten islám, co vyznávali jejich dědové a otcové, vůbec není ten pravý islám, který oni se tady naučili v Mekce a Medíně, a že je třeba ten indonéský islám reformovat. Proto hovoříme o reformním hnutí, nebo někdy modernizačním hnutí, ale je to de facto návrat k islámským salaficko-vahábijským kořenům. A právě ti reformisté založili roku 1912 hnutí Muhammadiyah, něco jako následovníci Muhammada. Roku 1912, čili koresponduje to s tou obrodou. A to vyvolává konflikt, protože ti tradicionalisté se nechtěli vzdát svých poutí na hroby a z dalších prostě preislámských nebo nesunnických prvků, které pro jejich tradiční lidový islám byly typické. No a v reakci na to právě a za účelem obrany tohoto spíše takového toho moderátního, ale především tradičního islámu založili Nahdlatul Ulama, neboli obroda ulamů, těch tradičních učitelů islámu, především na východní Jávě. Teď přeskočíme zhruba 70 let, protože ta přednáška je o něčem jiném, ale dostaneme se do 60. let, kdy vlastně v roce 65 v Indonésii proběhla takzvaná indonéská tragédie. Byla to obrovská bratrovražedná válka, nebo spíše politická genocida všech, co byli komunisté nebo sympatizanti s komunistickou stranou. A nastupuje vlastně z těchto čistek nový pravicový autoritářský režim Orde Baru, neboli nový pořádek generála Suharta, který přetrval 32 let. A tento pořádek byl silně antikomunistický, ale byl současně relativně sekulární. Nebyl nakloněn islamismu, a tedy politickému islámu, což tady vlastně stojí. A nepovolil vstup právě politického islámu do nejvyšší politiky. Ovšem udělal jednu takovou věc, kterou prakticky nechtěně možná posílil politický islám. A to tím, že depolitizoval kampusy. On se bál vlastně radikalizace studentů, politického aktivismu studentů, takže zakázal jakoukoliv politickou aktivitu v univerzitních kampusech. A tím, že depolitizoval, tak ale ti studenti, protože studenti prostě mají hodně energie a potřebují tu energii nějakým způsobem někam napřít, tak oni ji napřeli do studia islámu. To se asi Suharto a jeho poradci nenadáli nebo neočekávali. A přestože do té doby mezi mladými věřícími vlastně převládal liberální islám, tak ti, co se chtěli nějakým způsobem aktivizovat a socializovat, tak činili v islámských kroužcích, inspirovaných salafickým hnutím. A to hnutí se jmenuje Tarbiyah, je to vzdělávání založené na
v diskusních kroužcích, Halakoch, vidíme ho vpravo na obrázku, je to takový vlastně kroužek, kde se 12 lidí, kde jeden z nich, nejzkušenější, něco jako na principu primus inter pares, sdílí se svými soukmenovci vlastně tu znalost sunny, hadithu a podobně. Takže vlastně ta depolitizace skutečně přinesla islamizaci kampusů. Další faktory, které přispěly k islamizaci Indonésie v 70. a hlavně 80. letech, byla také mimo jiné iránská revoluce. Byť Irán je šíjickou zemí, tak to, že vlastně toto muslimské hnutí může svrhnout nějaký vlastně pravicový, autoritářský a příliš jakoby proamerický režim, tak to bylo vnímáno jako velký, velký úspěch. A nemůžeme zapomenout ani na vlastně v uvozovkách misijní vliv, byť islám nezná pojem misie, ale zná pojem da'wa, což je něco podobného, je to šíření islámu, ale ne šíření islámu od kořenů, od píky, ale spíše to svolávání muslimů k té správné víře. Čili oni se snaží u lidí, kteří jsou už muslimové, probudit v nich ten opravdový zájem o islám, a to právě bylo hodně financováno těmi arabskými petrodolary, ze kterých byly vlastně staveny medresy, indonésky se tomu spíše říká pesantreny, ty internátní vlastně islámské školy a obrovské mešity, z nich některé jste už viděli. Suharto sám byl spíše přívržencem toho vlažného, řekněme, javánského islámu, možná i javánské mystiky, ale přesto také nařídil, aby nebyla mýlka, aby prostě nebyly různé interpretace této víry, že všechny děti školou povinné se musí učit jedné verzi sunnického islámu. Žádná jiná neměla existovat. Čili de facto je to jeden z kroků, které vedly k té islamizaci od zhora. Zhora nařízená islamizace od spoda, tak. Asi tak bych to formuloval. Krom toho Suharto zavedl jednu zvláštní věc, a to, že zakázal přírodní náboženství, například kalimantanský nebo dajacký kaharingan. To je prostě animistická víra dajaků, ale protože on rozhodl, že každý musí mít v občance nějaké oficiální náboženství, tehdy bylo v Indonésii 5, dneska jich je 6, tak tito animisté a případně jiní animisté, například na Sumbě, se museli stát hinduisty, protože tam byla největší podoba, největší překryv. Rozhodně samozřejmě takový překryv nemohl být s islámem a asi ani s křesťanstvím. Ale on tím zakázal ateismus, který byl vnímán jako něco komunistického a tudíž vlastně v Indonésii už dávno zakázaného. Suharto také přispěl k islamizaci tím, že založil takzvanou Majelis Ulama Indonesia, radu indonéských ulamů. Ona je to sice vlastně v jednotném čísle alim, ten zbožný, ale Indonésie to používá vlastně kolektivně ulama, tedy islámští učenci, a to byla jakási kvazi oficiální instituce, která dodnes je velmi důležitá a stále důležitější, protože uděluje například halal certifikáty, což je dnes strašně důležité. I lednička prostě musí mít halal certifikát, zubní pasta, covidová vakcína a tak dále. Všechno musí být halal. Pokud to není halal, tak zbožný indonéský muslim to odmítá, prostě to nechce. Je to dnes velký trend, velká móda. Takže MUI byla důležitá, protože vydala mnoho kontroverzních výnosů, známých též jako fatva. Po pádu Suharta to byly třeba výnosy o zákazu sekularismu a liberalismu. Něco takového je možné zakázat veřejně. Suharto ztrácí po 20 letech vlády spojence a pak je hledá právě překvapivě mezi muslimskými intelektuály a islamisty, a proto na konci 80. let povoluje založení svazu indonéských intelektuálů, mezi kterými právě loví a hledá spojence. Jedním z nich byl budoucí indonéský ministr a pak prezident B.J. Habibie. Po 32 letech vlády represivní autoritářské polovojenské diktatury, ovšem řekněme ekonomicky šlapající, dochází k pádu tohoto režimu v důsledku asijské krize, takže vlastně byl to hlad, byla to obrovská inflace, byl to sociální nepokoj, který přivedl statisíce lidí do ulic, a ti vlastně svrhli Suharta, což přineslo mnoho dobrého, politickou liberalizaci, uvolnění, konec cenzury, propuštění politických vězňů, ale ta liberalizace také umožnila
vlastně nástup mnoha radikálních hnutí nebo různých samozvaných milicí, které vyvolávaly komunální nebo etnické konflikty. Jedním z nich byla velká v podstatě náboženská válka mezi křesťany a muslimy na Molukách. A do této války zasahovaly některá nová radikální hnutí, například Laskar Džihad, který vyslal 3000 svých militantů. Ti měli dlouho na západní Jávě výcvikový tábor, až teprve v roce 2001, myslím, že byl vyloženě zakázán a rozprášila ho policie, armáda, ale asi 2 nebo 3 roky se tady vyloženě otevřeně cvičili militanti, kteří posílali své lidi pak do boje proti křesťanům na Moluky. Ta válka byla velmi ošklivá, bylo tady 10 000 obětí, 400 000 lidí vyhnaných ze svých domovů, kteří se několik let nemohli vrátit. Velmi obtížná byla i ta rekonciliace. Právě kvůli svému zapojení Laskar Džihad byl nucen ukončit svou činnost, protože kvůli této tedy kontroverzní historii, po útoku na Bali, po teroristickém útoku na Bali, který je něco jako indonéské 11. září. Akorát, že se to nestalo 11. září, nýbrž 12. října o rok později. A ten útok spáchala Jemaah Islamiyah, vlastně místní odnož Jamaah Islamiyah, původně se sídlem v Malajzii, napojená i na Al-Kaidu, a jejich vlastně několik klíčových tedy lidí zosnovalo tento atentát, který je dobře znám jako útok v Kutě, kde zahynulo 202 lidí, z toho 89 cizinců, hlavně Australanů a Britů, ale také spousta Indonézanů. Takže teprve v této chvíli, po těch 4 letech té liberalizace, si vláda Megawati Sukarnoputri uvědomila, že s tím musí něco dělat. Takže zakázali Laskar Džihad okamžitě a pustili se do velmi systematické a velmi nekompromisní likvidace Jemaah Islamiyah. Většina strůjců toho atentátu byla dopadena, odsouzena k trestu smrti nebo zabita při zásazích policie. Ale tady byla velmi zajímavá věc. Jestliže policie a její jednotka Densus 88, speciální jednotka, která měla toto na starost a opravdu se, když to řeknu lidově, s těmi atentátníky nebo i podezřelými opravdu nemazlila, tak bylo nesmírně zajímavé, jak se k těm odsouzencům na smrt, těm pachatelům těchto různých atentátů, chovaly různé indonéské televize a indonéská média. Oni vlastně měli možnost je navštívit ve vězení v té celé smrti a udělat s nimi rozhovor a oni s nimi zacházeli, jako kdyby to byly nějaké opravdu celebrity, nějaké popové hvězdy a to mělo prostě obrovské pokrytí a myslím si, že to bylo opravdu jako velké šlápnutí vedle. Do toho nem příliš pozitivního diskurzu, co se týče prohlubující se islamizace, promluvilo jedno hnutí, a to se jmenuje, nebo jmenovalo, protože už bylo zakázáno, Front Pembela Islam. Takzvaná fronta obránců islámu. Já tady nepůjdu do detailů, ale co je velmi důležité, že oni měli tyto samozvanci v podstatě taky, já to nazývám soukromě islámský Ku Klux Klan, protože až uvidíte jejich fotografie, tak myslím, že ta podoba není úplně náhodná. Tak oni těžili z toho, že měli velmi dobré vztahy s policejními a armádními důstojníky, dokonce i generály, a tím zaručovali určitý patronát a zároveň i beztrestnost. A tu beztrestnost měli za to, že zase mohli být někdy mobilizováni na špinavou práci ve prospěch těchto elit. A kromě této, řekněme, námezní práce nebo práce těch námezních gangstrů, což je taky taková specifická indonéská tradice, tak vlastně poznávací značkou těchto islámských bíjců nebo obránců byl boj proti hříchu a nemravnosti. A ta nemravnost byla vlastně stělesňována těmi nočními kluby, bary, diskotékami, masážními salony a tak dále, které oni napadali, které oni vlastně navštěvovali, no spíše přepadávali, konali razie, kterým říkali sweeping. Oni na to používali toto anglické slovo, jakože vymetou. A vlastně to souviselo, tato činnost, s jedním principem, který je založen na koránském ediktu Amar Ma'ruf Nahi Munkar. Ukládat dobro a zabraňovat zlu. A to Nahi Munkar, zabraňovat zlu, to je právě ta preventivní činnost ve smyslu likvidace těch barů, nebo umravňování těchto míst a tak dále, kdy oni třeba zabavovali alkohol a
ten pak dopadl tak, že byl přejet parním válcem a podobně. Někdy se ale říká, nebo zlí jazykové tvrdí, že mnozí z nich, ti méně vzdělaní a méně zbožní, se ten alkohol zabavili a pak se ho sami někde skonzumovali. Vůbec by mě to nepřekvapilo, protože to nebyli vzdělaní muslimové z nějakých pesantrenů a madras, ale prostě děti ulice, které tady našly ve své době nějaký životní směr a nějaký sense of belonging, nějaký vlastně pocit příslušnosti. Takže vedle boje proti hříchu v podobě těch různých klubů a barů a tak dále, oni protestovali také proti nemravným umělcům, jako například Lady Gaga, kterou označili jako Iblis, tedy jako satana, jako ďábla. Takže odmítáme ďábla Lady Gaga, odmítáme invazi káfirské, tedy kacířské západní kultury. Takže vlastně její koncert v roce 2012 byl na základě tohoto tlaku znemožněn. Ale není to tak, že všichni by tleskali těmto vlastně samozvaným militantům. Určitě proti tomu byly protesty a opozice, a ať už na Bali nebo na Jávě, vlastně propagátoři míru milovného islámu propagovali vlastně ano, muslimská Indonésie nebo islám ano, ale bez FPI, bez Front Pembela Islam. Front Pembela Islam také pořádal razie proti vlastně propagaci vánočních artefaktů v obchodech nebo jinde. A zareagovala na to indonéská policie právě tímto, řekněme, protestem nebo manifestací indonéských policistek, které tady jedou na kole ulicemi v Santa Clausovských čepičkách. Takže policie dávala vlastně zelenou, ukazovala tím svoji toleranci vůči tomuto jaksi pro mnoho muslimů nepřijatelnému zvyku. Ale když pak vlastně zase jedete jakoby on the ground, jste na té prostě běžné úrovni, mluvíte s obyčejnými lidmi, tak oni říkají, my když prostě máme Vánoce a nemáme kde parkovat a jedeme do kostel, tak můžeme parkovat vedle u mišity. A když oni vlastně končí Ramadán, mají slaví Lebaran, tak zase muslimové parkují u našeho kostela a navzájem vlastně si jako blahopřejeme a je to úplně v pořádku, máme harmonické vztahy. Ano. Oni mají harmonické vztahy. Stejně jako v Jugoslávii měli harmonické vztahy, dokud nepřišlo několik vůdců a nezačali něco vlastně kázat a pak se k ním více a více lidí připojovalo. Takže FPI, boj proti hříchu a nemravnosti, ale také boj proti zbloudilým učením. A to vlastně, protože oni byli tolerováni, nebo ta jejich činnost byla tolerována ze strany policie, tak násilné útoky na členy a modlitebny právě sekty Ahmadiyah, které končily krveprolitím, tak vlastně skončil bez trestu nebo úplně se směšnými tresty typu 4 nebo 6 měsíců ve vězení. Naopak často ty oběti, které se snažily o nějaké zadosti učinění nebo nějakou kompenzaci, tak jim bylo vyhrožováno, byly kriminalizovány a podobně. Takže vlastně to pouze jen podpořilo FPI v jejich dalších útocích a podpořili je v tom právě i ty fatvy neboli výnosy už zmíněné rady indonéských ulamu. A je velmi smutné, že i když indonéský islám byl skutečně dlouho moderátní, tak právě v té radě seděli konzervativci ze všech těch nejvýše nebo nejpočetnějších hnutí, ať už to bylo Muhammadiyah nebo Nahdlatul Ulama. Takže vlastně tyto některé fatvy a ten, řekněme, celonárodní postoj nebo diskurs, v podstatě těch 300 tisíc Ahmadiyů, kteří do té doby v Indonésii žili, tak mnozí byli nuceni k vystěhování se třeba ze západní Jávy, která byla opravdu konzervativní díky svému tehdejšímu guvernérovi. V podstatě odešli někam, kde to bylo lepší, rozhodně na střední Jávu, to bylo prospěšnější pro ně, a nebo vlastně provedli veřejnou konverzi k sunnickému islámu. A nebyl u toho jenom třeba úředník ministerstva, ale často tam blahoskloně přihlížel také představitel FPI. Čili tady už byla opravdu jakoby nepřijatelná spolupráce indonéského islámského Ku Klux Klanu a indonéských státních úřadů. Druhá věc je, že tehdejší vláda prezidenta Yudhoyono měla takový jako zvláštní názor, protože si nedokázala poradit s těmi radikály a v podstatě ten prezident jim neustále ustupoval, což je zase jenom podporovalo a vlastně dodávalo jim jako odvahy. Takže v podstatě to dospělo do bodu, kdy ta vláda byla přesvědčena, že tu
ten jejich hněv, tu jejich radikálnost není možné umlčet, ale je možné ji přesměrovat od zahraničních turistů, protože samozřejmě to je velký problém, když vám někdo střílí na turisty nebo na ně hází bomby, ale pokud se někdo zaměří na nějaké postradatelné cíle, jako nějakou malou sektu někde ve vrchovině západní Javy, tak to přece není takový mezinárodní problém. Takže v podstatě z toho důvodu i byly tyto útoky tolerovány a takhle to dopadlo. Tady vidíte, je to vlastně rozmazané, tam je jedna oběť, kterou prostě ten dav, bylo to víc než 1000 lidí, umlátil k smrti a dalších desítky vlastně byly zraněny. Když se podíváme na tuto rostoucí náboženskou intoleranci té doby, a já nechci, aby to vyznělo tak, že to je jako jediný obraz Indonésie, ale tento obraz, když se zabýváme tou intolerancí a tolerancí, tak je to, co vyčnívá a naštěstí po roce 2017 se ta situace pak začala měnit k lepšímu, ale vlastně co také přispělo k tehdejší intoleranci? Bylo to i politické vlastně uspořádání, protože v těch druhých volbách od pádu Suharta v roce 2004 se do parlamentu dostalo 5 islámských nebo muslimských stran a ty dostali 38% hlasů. To je obrovské číslo, největší v dosavadní indonéské historii. A vlastně čtvrtou nejsilnější stranou byla PKS, která měla vlastně takovou nejvýpjatější islámskou agendu. Mimo jiné tam měli vlastně zavedení chalífátu a šarí, ale to pak samozřejmě museli obrousit, protože to je vlastně v kontradikci s indonéskou ústavou. Každopádně byla to strana, která byla velmi vlivná a s 8% byla kingmakerem. Oni mohli se přidat na tu či onu stranu a vytvořit nebo na pomoci vytvoření větší vládní koalice. A tudíž, když máte takovou tu extremistickou stranu, která si diktuje podmínky, tak ovlivňuje ten diskurs a vlastně protlačuje některé ty fatvy a další vlastně neblahé věci. Nicméně, o dalších 5 let později to nastal velmi zajímavý vývoj, kdy ty islámské strany byly značně oslabeny. Oslabily o 16%, měly pouze 22%. Nicméně na druhou stranu PKS ve vládě zůstává. Každopádně je možno konstatovat, že ten politický islamismus už poněkud oslabil a nahradil ho ten islamismus sociokulturní ve školách, prostě v tom různém veřejném prostoru. A Indonésie se nestala islámským státem, islám není a nikdy nebyl oficiálním náboženstvím, byť je protěžovaným. A Indonésie je vlastně díky své ústavě takzvaným kvazisekulárním státem, jelikož prvním bodem ústavy je víra v jednoho boha. Jo, to je vlastně jeden z těch 5 bodů pančasily té národní ideologie. Takže islám sice není oficiální nebo státním náboženstvím, ale má obrovskou podporu všech státních institucí, Majelis Ulama Indonésia, té rady ulamu, o které jsme mluvili, a ta nová legislativa, nebo v té době nová, poskytovala minimální nebo žádnou ochranu náboženským menšinám. Samozřejmě není to jenom všechno politické. Často ti lidé z nějakého důvodu k té nové víře nebo k tomu novému, řekněme, ortodoxnějšímu pojetí víry gravitují ze svých osobních důvodů. Například, když někdo přijde z malého města do Jakarty a je tam úplně opuštěný, tak třeba najde kolektiv přátel u té mešity, v nějakém tom kroužku Halakoch, kde se vzdělává, nebo v kampusu a podobně. Takže vlastně ta vykořeněnost, ta opuštěnost ho vlastně nějakým způsobem posouvá k této nové identitě. A ta identita tady hraje obrovskou roli. K tomu se dostaneme za chvíli. Vlastně na konci té první dekády 21. století ta islámská zbožnost se nestala záležitostí pouze těch opravdu jako konzervativních, ale i té, řekněme, početné střední a pak ještě majetnější vyšší střední třídy. Ten islámský konzumerismus se stal doslova módou. V podstatě, já už jsem zmínil tady ten důraz na halal produkty, islámské časopisy, média, aplikace, islámské bankovnictví, to je obrovský biznis, protože vlastně v islámu nemůžete vlastně půjčovat na úroky, takže se to řeší právě jinak. A je to skutečná věda, kterou vám tady nevysvětlím, ale pouť do Mekky se stala zase takovým jako jedním, řekněme, z atributů. Každý chtěl být hadži nebo hadža. Ovšem současně platí to, že oni příliš nerozuměli té islámské teologii. Ta jejich znalost islámu byla povrchní. Oni spíše jako
tak nějak imitovali slepě tu arabskou módu. Vznikaly muslimské obytné komplexy. A ta vyšší ortodoxie ale na druhou stranu vyžaduje nebo vede k tomu, že v podstatě někdy i ta zbožnost je předstírána. Každopádně buď jak buď vede to k určité intoleranci vůči nemuslimu. A k tomu se dostanu za chvíli. Aha. Zhruba před 5-6 lety, možná o něco dříve, ale především před 5 lety s tím rozšířením smartfonu a těchto ideologií došlo k obrovskému rozšíření islámských aplikací. Já na to nedělám výzkum, na to dělají výzkum mý přátelé ve Vídni nebo jiní. A to je nesmírně zajímavá věc a oni potom dokážou dlouho poutavě vyprávět. A je to zajímavé nebo důležité hlavně pro ženy, protože ty ženy jsou tady nějakým způsobem zbožnější. Jsou to možná ty ženy těch bohatých mužů, co nemusí pracovat a mají na to ten čas a ti muži zatím dělají někde biznis nebo hrají golf nebo já nevím, co dělají. Ale ty ženy prostě, když mají nějaký problém, tak se mohou obrátit online na svého ustaze. Napíší svému imámovi a on jim ve 2 ráno mile rád odpoví. Jo, ty to, jako v Americe mají televangelist, ty vlastně televizní kazatele, velmi populární, tak tady mají televizní nebo jinak populární islámské kazatele. A ti mají vlastně obrovské jakoby following, ty davy těch obdivovatelek, jo, které se s nimi fotí na těch různých setkáních a dělají si s nimi selfie, jsou to vlastně nové takové ikony popkultury nové. Nicméně ještě druhá věc, taková jako praktická, že v podstatě v době, kdy byly zakázány bohoslužby nebo byly omezeny, tak v podstatě ta aplikace islámská se stává takovou vlastně novou mešitou nebo novou platformou, novou zastřešující, řekněme, novým prostorem pro to žití vlastně toho islámu jako takového. Já jsem při svých rešerších na tyto vlastně o těchto aplikacích našel i takzvaný Tinder for Polygamists. Nevím, jak je to rozšířené, ale musím říct, že mě to hodně pobavilo. Kdo z vás ví, co je Tinder, tak Tinder pro zbožné muslimy je vlastně takové contradictio in adjecto. A je pravda, že některé ty obdivovatelky těch televizních imámů přestali ty své hrdiny obdivovat v okamžiku, kdy ten, který imám si pořídil druhou nebo dokonce třetí manželku. To je hodně zklamali, protože v Indonésii do té doby bylo vlastně rozšířeno monogamní manželství nebo klasické manželství. Když jsme tady u toho náboženství, já se dám trochu vína. Je velmi zajímavé, čemu tady došlo v těch posledních 15-20 letech. Můžeme se ptát, jestli to byl posun náboženský, anebo jestli byl spíše sociokulturní. Definitivně obojí, ale možná spíše opravdu jenom kulturní, protože znalost té teologie byla opravdu velice malá. Na druhou stranu, to ovlivňování té islámské komunity skrze kázání v mešitách, které jsou narvané, na rozdíl od třeba Iránu, který je teokracií, ale údajně tam ty mešity zejí prázdnotou, tak to vlastně Indonésie je sekulární stát, tedy čistě teoreticky, ale jsou tady úplně plné a ti lidé vlastně často třeba nějakým způsobem velmi pozitivně reagují na to, když ten imám chválí teroristické útoky, jako třeba bylo v roce 2005 ve Španělsku. Takže to pak jeden vlastně kamarádky vyprávěl, jak byl jako úplně znechucen po tom pátečním kázání, že už tam prostě nechtěl chodit, protože to pro něj bylo nepřijatelné. Nicméně vraťme se k něčemu veselejšímu, které otázka je, zdali je to veselé, ale mně to přijde spíše takové bizarní. Tady máme 3 vlastně ženy, jak se změnila jejich vizáž za posledních 15 až 20 let. Tady v podstatě možná nějakých 12 v tom posledním případě. Tady je o nějakou herečku, která tady je celebrována na indonéských filmových cenách. A ty šaty spíše toho více odkrývají, než zakrývají. A o nějakých 12 let později, kdy ta dáma vlastně kandiduje do parlamentu, tak už je z ní takto velmi zbožná muslimka. A to bych zdůraznil, že všechny tyto, to jsou budoucí političky, že ani jedna z nich nekandiduje za islámskou stranu, ale za stranu třeba národně demokratickou nebo v případě Gerindry populisticko-nacionalistickou. Mluvil jsem o islámské zbožnosti jako módě, jako o životním stylu. On je to opravdu lifestyle. A jak mi říkal právě ten vídeňský kolega, tak v podstatě to není záležitost pro chudé ženy nebo pro chudé lidi, kteří prostě musí se ohánět, vstávají prostě ve 4 ráno, tam někde staví svůj stánek a 16 hodin prodávají.
ti nemají časy listovat v těchto časopisech a nakupovat krásné hidžáby, protože jak vidíte, i muslimky jsou ženy a chtějí být krásné a nechtějí nosit černý pytel s otvorem na obličej nebo s bříškou, takže prostě růžová a pastelové barvy a vlastně obchody ve stylu Busana muslim, muslimské oblečení vlastně jsou brány útokem těmito dámami. A není to ale jenom o dámy, pro dámy, je to také vlastně pro šiřitele vlastně toho pravého islámu, jako vidíme vpravo. Penčinta da'ua jsou milovníci da'ovi, toho šíření té nové vlastně podoby islámu, toho nového prožívání islámu. Já jsem zmínil už velmi stručně ten další z nových trendů této islámské zbožnosti. Mám takový neblahý pocit, že vlastně ta určitá intolerance, která není nějakým způsobem zlá nebo a priori agresivní, tak ale ona spočívá v takové jakoby pocitu nepohodlnosti těchto muslimů, když jsou obklopeni něčím, co s nimi neladí. Prostě nějakými třeba liberálně se chovajícími lidmi nebo profesory, co popíjejí na veřejnosti víno, nebo křesťany a tak dále. Prostě oni chtějí žít ve svých bytových komplexech, kde jim to nikdo nenarušuje. Ty jejich kruhy, ten jejich životní styl. Takže jsou stavěny takové různě luxusní perumahany, neboli bytové či obytné komplexy řadových domků. Samozřejmě s mešitou, s halal posilovnou, s halal tímto, s islámskou školkou. A žijí tady, to je z nějakého reklamního letáku, tady ten bigamistický muž. Takže, ale oni tím vlastně cílí na přesně tuto vlastně zájmovou skupinu. Takže to se týká, řekněme, movitějších lidí ve středním věku, střední a vyšší střední třídy. Ale jak na tom třeba mládež? Tak spousta mládeže žije tak, jako mládež všude po celém světě. Ovšem samozřejmě v rámci daných možností. Ale pak je mládež, která chce být dobrou, cnostnou mládeží. A je to mládež, která nerandí. Jo, je to hnutí vlastně Indonésia tanpa pacaran. Indonésie bez randění, čili prostě namlouvání pouze po islámském ritu, kdy jsou přítomní vlastně nějací světkové rodiče a ti lidé se skoro nevidí a pak je domluven sňatek a tak dále. Ale prostě předtím oni se mohou možná nějak kamarádit. Každopádně, podstatné je to, že jsou tady jejich hesla a ty jejich vlastně řekněme, motivační slogany. Ještě není pozdě, abych se změnil, ještě není pozdě na to, abych se polepšil. Jo, takže tady je vidět, jak se můžete polepšit, že z někoho, kdo nosí prostě kraťasy a tričko, vlastně se stane někdo, kdo nosí kopiach, tu islámskou čepičku, řízu, takové ty typické kalhoty nad kotníky, to nosí salafité, sandály tohoto typu, bratku, většinou kozí, protože to je nějaký styl. A ženy nenosí ten klasický džilbab, který jsme tady viděli. Jo, to je vlastně jakoby úplně typické a není to nic samozřejmě, řekněme, extrémního. To je, bych řekl, velmi moderátní muslimské odění. Ale tady už ty ženy jsou nuceny třeba nosit nikáb, což je vlastně o stupeň, řekněme, přísnější. Takže to je hnutí hijra. Ono to souvisí s tím islámským letopočtem, že jsou ty lidé zhijrováni, že se stanou vlastně lepším muslimem, lepším mladým muslimem. Když tady mluvím o vlastně rostoucím konzervativním trendu a intoleranci, tak s tím souvisí i, řekněme, diskriminace lidí s homosexuální orientací. A ta dosáhla vrcholu zhruba před 4-5 lety, kdy opravdu ministři se k tomu vyjadřovali a tak dále. A tady třeba vidíme ukázku plakátu nebo banneru, který říká lesbičky a homosexuálové mají zakázáno vstoupit do této čtvrti. Tak myslím, jako mluví za vše. Stejně tak, když indonéský ministr zakazuje, řekněme, homosexuálně orientovaným studentům, tedy těm, kteří to nějak projevují na veřejnosti, vlastně, aby byli vyhnáni v podstatě z těch kampusů. To jsou určité faktory nebo určité takové, řekněme, podoby té intolerance, ale pak tady nastalo před 5 a 2 roky později obrovské hnutí, takzvaná Aksi Dua Satu Dua, hnutí vlastně 2. prosince, které zmobilizovalo možná 400, možná 500 tisíc vlastně muslimů, kteří přijeli do Jakarty mnoha stovkami autobusů. Určitě to bylo subvencováno nějakými možná saudsko-arabskými nebo jinými zdroji.
A o co tady šlo? Tady šlo o to, že v Džakartě se stal guvernérem příslušník dvojí menšiny. Jednak to byl Číňan a jednak to byl protestant. Takže pro ty konzervativní salafické radikály nebo konzervativce to bylo opravdu velmi nepřijatelné. Takže oni vlastně svolali tady to hnutí a tlačili tak dlouho na to, aby vlastně on jakoby prohrál volby, což samozřejmě nebylo nic, co oni mohli nařídit, ale rozjeli tady takovou vlnu nenávistí vůči němu, různě ho osočovali. Takže vlastně prohrál guvernérské volby a to vlastně tak nějak se stalo. I pak bylo pro ty soudy vlastně snaží ho odsoudit za údajné rouhačství. On měl něco říci, co pak bylo zeditováno, takže vlastně nějakým způsobem změněno. Nicméně on dostal 2 roky natvrdo a ty si odseděl. A to byl takový jako opravdu nepříjemný budíček pro spoustu i umírněných muslimů. A byl to vlastně důsledek zákona o rouhačství z roku 65. To je myslím docela zajímavé, že to bylo ještě uzákoněno za vlády Sukarna, který byl velmi, velmi sekulární a velmi v podstatě i tolerantní vůči komukoliv, protože pocházel z muslimsko-hinduistické rodiny. Nicméně v důsledku tady toho této neblahé události, kdy v podstatě prezident ztratil svého bývalého spojence, protože tehdejší prezident a současný prezident Joko Widodo v té Džakartě úřadoval právě s tím Ahokem, který byl zavřen, s tím tehdy viceguvernérem a poté, co se tedy Joko Widodo stal prezidentem, tak se automaticky stal guvernérem, tak vlastně to byla velmi nepříjemná situace pro tu, řekněme, sekulárnější a umírněnější nacionalistickou politiku. A následkem čehož vláda rozhodla, že bude zakázáno jedno z nejradikálnějších hnutí, a to Hizbut Tahrir Indonésia, indonéská pobočka Hizbut Tahrir. Ona není násilná, ona nekáže násilí, ale ona vlastně káže něco, co je naprosto nepřijatelné pro tu ústavu, a to je zřízení chalífátu, zřízení islámského státu. A protože není násilná, tak také není vlastně možné jí zmobilizovat a využít jí a podplatit jí, aby šli dělat nějakou špinavou práci a tím vlastně sloužit, ne řekněme tomu režimu, ale někomu z mocných. Takže bylo třeba se jí zbavit. Takže vlastně byla tedy oficiálně zakázána. Tady vidíme podobnou akci jako v roce 2016 na výročí 2. prosince, ovšem už neměla takovou sílu. A abych vlastně nemluvil pouze o jenom, řekněme, jednom trendu v Indonésii, který převládá, tak posledních 5 až 7 let se tady hodně hovoří o takzvaném Islam Nusantara. Nusantara je indonéský výraz pro to souostroví. Indonéské souostroví samozřejmě. Takže jakýsi souostrovní islám, tedy islám, který není ten přísný sunnický ortodoxní islám, ani nějaký úplně vlažný, řekněme tradiční, lidový, ale nějaký zlatý střed, nějaká zlatá střední cesta, která umožní vlastně jak zbožným, tak méně zbožným muslimům koexistovat a koexistovat společně s nemuslimy. A to vše na pozadí toho unitárního státu Indonéské republiky. Takže to propaguje Nahdlatul Ulama, nejpočetnější indonéské muslimské hnutí a překvapivě nejpočetnější muslimské hnutí na světě. Má 40 milionů členů. Jo, žádný jiný zemi, prostě, já nevím, v Iránu nebo nikde nevět a takhle početné hnutí, protože přirozeně žádná jiná země není takto lidnata. Takže to je islám, který je spíše inkluzivní a tolerantní a je to možná určitá naděje, určitá budoucnost toho soužití těch mnoha náboženství, mnoha kultur a i v rámci té islámské umy mnoha vlastně odstínů islámu. Já tomu říkám soukromně 50 odstínů zelené. Jo, jako opravdu máte radikály, konzervativce, moderátní konzervativce, umírněné, liberální muslimy, muslimy jenom podle občanky a ateisty, kteří třeba mají v občance islám, ale také dneska už nemusí. To je zcela vlastně nová věc, že od roku 2017 Indonézané nemusí určovat nebo nechat si napsat jedno z těch 6 povolených náboženství, ale také mohou vyznávat třeba nějakou lidovou víru, jako Sunda Bibitan, což je západosundánské lidové náboženství, nebo Kejawen, lidové javanské, nebo Marapu, animistické náboženství Sumbi a podobně. Takže dostávám se do finále a abych shrnul vývoj té poslední dekády. Indonésie je stále multikulturní stát,
máte tady právo na svobodu vyznání, plus, jak jsem říkal, od roku 2017 můžete vyznávat i nějaké vlastně domorodé náboženství v úvozovkách. Nicméně to neznamená, že nebudete v práci šikanováni, pokud třeba pracujete pro nějaký úřad státní. To vůbec není jisté, ale můžete to tam teoreticky mít. Šaría není po celé Indonésii celostátně zavedena, je zavedena a povolena v Acehu, což je provincie se státním statutem, ale včetně Acehu je vlastně 7 provincií, které uzákoně některé ty prvky šariatské. A ty jsou vlastně svým způsobem protiústavní, protože omezují svobodu vyznání nebo chování žen, možnost oblékání a podobně. Někde třeba nařizují v oblasti Bengkulu, v době Ramadánu se všichni státní zaměstnanci museli postit, i když třeba nebyli muslimové. Ono jich bylo malinko, ale každopádně měli to nařízeno od svého vlastně de facto krajského představitele. Takže v těch posledních letech vlády prezidenta Judojona se opravdu prohloubila intolerance a zvýšila se beztrestnost a tím pádem odvaha těch islámských radikálů. Staronový prezident Joko Widodo, který vlastně vládne od roku 2014, v roce 2019 byl znovu zvolen, měl jiný postoj. Není sektářský, mimo jiné právě spolupracoval s čínským protestantem. Tak to byla vlastně obrovská změna. A je relativním zastáncem náboženské tolerance. Říkám relativním, protože samozřejmě pracuje jenom v rámci těch mantinelů, které jsou mu dány tím nastavením indonéské společnosti. Nicméně, tady se omlouvám za jeden takový uvolněný obrázek, ale ono to o něčem svědčí. Vlastně já jsem tady hodně hovořil o Front Pembela Islam, o té kvazi oficiální, řekněme radikálně vigilantské islámské skupině nebo organizaci. A ta si začala právě v důsledku těch předchozích vlastně beztrestností hodně dovolovat a pak vlastně v listopadu roku 2020 se vrátil z exilu její dlouhodobý lídr Habib Rizik. To je ten pán vpravo nahoře. A proč on odešel do exilu? Proč odešel do exilu v Saúdské Arábii? Protože měl nějaké problémy se zákonem. A jedním z nich byl vlastně pornografický delikt. FPI byla totiž organizace, která v roce 2008 sama přispěla k prosazení takzvaného pornografického zákona, který zakazuje jaksi vyobrazování obscénnosti, ale i v umění, i třeba řekněme ve fotografických aktech a podobně. Zakazoval dokonce i tradiční kostýmy papuánským a dalším animistickým národům, které nosí pouze bederní roušku nebo nějaké, řekněme, eroticky laděné rituály. Čili šlo to opravdu proti té domorodé kultuře. A oni sami zatím stáli. No a tento pán pak byl vlastně obviněn z takzvaného sextingu. Že si posílal a dostával takové lehtivé zprávy od této dámy. Takže, protože nechtěl jít do vězení, tak utekl do Saúdské Arábie. A v podstatě oddychla si i ta indonéská strana, protože on jakožto takový bouřlivý lídr, za kterým vlastně za jehož charizmatem šli ti lidé a ti vlastně vigilanti, tak vlastně on byl uklizen a ta situace se trochu sklidnila. Nicméně on se vrací po asi 2,5 letech a když vlastně přistává v Jakartě, tak ho očekávají tady určitě tisíce jeho obdivovatelů. Covid, ne covid. Jo, to vlastně také tím si vlastně jaksi trošku koledovali o problém. No a on sám nakonec skončil ve vězení, protože o měsíc později provdával dceru a tam nebyla dodržována vlastně protikovidová pravidla. A jelikož vlastně on svým způsobem vedl subverzivní politiku vůči té sekulárnější indonéské politice, tak ho dostali tady na to. Jako dostali Al Pacina nebo koho na daně, tak Al Capona, pardon, ne Al Pacina, Al Capona na daně, tak samozřejmě tady ho dostali na covidový protokol. Takže a ještě předtím teda na sexting. Takže ono to pak dále eskalovalo, protože vlastně skutečně v podstatě FPI a tento dotyčný muž, ještě než byl vlastně zatčen, tak oni si v úvozovkách dovolovali stále více. Takže když mělo dojít k nějakému dalšímu setkání nebo demonstraci, tak policie zatkla nebo zastavila na dálnici u Jakarty dodávku z FPI a
U nich byly nalezeny nějaké zbraně, mačety, střelné zbraně, nikdo neví, jak to bylo, ale skončilo tam 6 zastřelených islamistů. Prostě zřejmě indonéské policii už došla trpělivost a tak to vlastně si to s nimi vyřídila. No na základě toho pak vlastně, protože už nebylo cesty zpět, tak po dlouhé době i po tlaku vlastně různých lidskoprávních organizací byla tato organizace oficiálně rozpuštěna, její účty byly zmrazeny a měl jsem i informace od indonéských přátel, že skutečně indonéská policie po nich šla a to vedení minimálně rozprášila. To neznamená, že oni zmizeli z povrchu zemského. Oni se mohli přeskupit, nějakým způsobem redefinovat, přejmenovat. Asi někde samozřejmě jsou a škodí nebo nějakým způsobem vedou svoji politiku. Ale každopádně to naznačuje, že indonéská vláda otáčí ten kurz namířený proti tomu radikálnímu islámu, který třeba není vyloženě teroristický, ale je to vlastně posun o jeden level výše. No a já se dostávám vlastně k závěru, k zamyšlení, jakým způsobem se může indonéská společnost nějakým způsobem směřovat, jestli bude více islámskou ještě, zdali je to ještě možné, nebo kdy se začne otáčet k více liberálním islámu, jak jsem byl dneska dotázán v Českém rozhlase, to já opravdu nedokážu zodpovědět. Ale umím si představit, za 5 až 20 let se to nějakým způsobem obrátí, že lidé vlastně toho budou už nasyceni, ale otázka, zdali se budou mít ještě k čemu vrátit, zdali ty vlastně preislámské kořeny ještě jsou schopni nějakým způsobem objevit. Co je varovné pro mě osobně, je nedávné takové pragmatické spojení, takové jako trošku nepravděpodobné, ale pragmatické spojení pravicových populistů, proponentů bývalého autoritářského režimu generála Suharta a islámských radikálů na jedné platformě. Jakoby si všechny tyto tři proudy velmi rozuměly v té jakoby autoritářské, konzervativní politice nebo atmosféře a de facto proti třeba akcím, které připomínaly tragédii roku 65, kdy mělo dojít k nějaké diskusi a rehabilitaci obětí nebo pozůstalých obětí roku 65, tak vlastně tyto akce byly narušeny, násilně narušeny právě těmi islamisty. Ale domnívám se, že si je povolali nebo zaplatili ti protagonisté nového pořádku generála Suharta. Úplně poslední slide. Tady už jsem vlastně zmínil, že Indonézané, a to je pozitivní krok samozřejmě, smějí oficiálně identifikovat s těmi domorodými náboženstvími. Ovšem situace je mnohem horší na úrovni jakoby těch samospráv, kde třeba když chtějí křesťané nebo šíité postavit svoji modlitebnu, tak tady vlastně ta většina má právo veta. Jo, tady stačí prostě, když bude sunnická nebo jiná většina, většinou je sunnická. To neznamená, že se to neděje obráceně. Tam, kde je třeba křesťanská většina, tak také mohou zastavit nebo zabránit výstavbě mešity. To se samozřejmě také děje. Jo, protože oni si to prostě také nenechají líbit. A také mohu říci, že i křesťané mohou být v Indonésii pěkně dogmatičtí, například v Manadu, což je jedna z mála většinově křesťanských provincií v Indonésii, tak vlastně v neděli, co se děje, od 7 ráno tady vlastně z tlampačů jedou náboženské písně, podobně jako z mešity, tam to slyšíte teda o něco dříve. A tam je jeden kostel vedle druhého. Adventistický, pentekosta, katolický, jany evangelikální. A prostě je to nějaký jakoby boj o ten veřejný prostor. Takže nemohou si jakoby nic vyčítat. Prostě i ti křesťané jsou dosti dogmatičtí nebo nějakým způsobem prosazují tu svoji agendu. Je tady spousta věcí, které jsem řekl, spousta věcí, které jsem neřekl. Je tady třeba jedno, nebo byl tady hodně propíráno nařízení, že nemuslimské studentky ve státních školách musí nosit muslimský šátek. To se dělo například na Sumatře, která je přeci jenom hodně islamizovaná, ale také jsou tady stále křesťanské komunity. Takže toto nařízení bylo vládou zrušeno, ovšem pak respektive soud ho nějakým způsobem zrušil, ale pak ho zase někdo neratifikoval, takže teď je to v nějakém takovém vaku, ale občas tady je nějaká jako vlaštovka v tom smyslu, že se ty věci lepší,
Jsou to tady v podstatě taková drobná zlepšení v oblasti té náboženské plurality, ale co jednoznačně zůstává, je dominance islámu, dominance v té státní administrativě, v tom školství, především v tom veřejném školství a upřednostňování zájmu muslimů. Na druhou stranu třeba někteří vysoce postavení představitelé jsou nemuslimové, jsou tady zástupci Papuji, křesťané a další. Takže je to otázka opravdu za milion, jakým způsobem se to bude vyvíjet a já věřím, že jedině k tomu dobrému. Moc vám děkuji za pozornost.